pro cestující bezpečnost, osobní bezpečnosti při pohybu kolejiště a nestokutel kolejiště se zastavení vlaku a na druhou kolejiště lidí zvláštní osobní vlak ze směru Mladého Čekákova, kde ale pokračuje ve směru Bakov na Mizero, město Bakov na Mizero, Maravozva, Uřadu Maravozva a Znávení.
Určitě ta sarov nebyla otevřená. Ale jako, co by to nešlo, když jsem přijedl nějaký vlaky, tak se to může odstavit a už to je v pohodě.